Debino, alias dopisná pojišťovnu. Vážená pojišťovno, házím curík na váš brief, ve kterým jste negomali nějaký detaily, jak jsem si ufachčil Debino. Do plachty jsem vám naškrábl, že jsem si Debino zmákl sám. Fachčím jako zedňál. Ten den jsem bochal na komínu. Když měl vešku podle metru, válilo se na půdě ještě dobrých 2,5 metra kuciel. Klapal jsem teda dolů, kde jsem přes skladku vytáhl kalfas. Váží asi 2,5 kg, takže od tým žádná, že jsem to dole tutově zašmodrchal, aby to vydrželo. Nesu žádná mošna a kouřím, že 2,5 metráku cihel je festovní kryt. Nahoře jsem do kalfasu nahrnul cihle a klapal curík dolů, abych je dostal na zem. Jak jsem vám už hantýroval posledně, jsou takový štýlko asi bura přes 7,5. V ten moment, kdy jsem dole odvázal špagát a držel ho jenom v klepetech, jsem si vzpomněl na Einsteina a gravitačku. Páč asi neste žádný mošný gomete, co proběhlo. Fofrem jsem smažil nahoru, za to kalfas s fofrem dolů. Asi tak ve vešce 3. štoku jsem hodil líbačku s kalfasem. Tak jsem došel k té obražené budce, naštíplý papulí a zlomenině krku. Páč ale kalfas nebyl furt na zemi, smažil jsem vejš a vejš a vejš, až jsem hodil šlajfy s kolkama v kladce. Co to bylo za bebino, nemusím hantýrovat. Svoje tvrdák a špagát se nepustil. Dole kalfas napálil na krumpář a uletělo mu dno. Jak jsem hantýroval, jsou takový štílko. Bůra přes 7,5, jenomže kalfas bez cihel má jen 2,5 kg. Páč asi neste žádný nešuge, gomete, co proběhlo. Moment, kdy já jsem nahoře a lehčí kalfas dole, nemohl bejt na furt. V tu chvíli jsem potom smažil dolů a kalfas curí nahoru. Asi tak ve výšce 3. štoku jsme si zase hodili z cuka. No a odsaď mám přeražený plotve i se šnekama a ostrohané birgl. Pač jsem ale furt nebyl na zemi. Smažil jsem to fofrem dál dolů. Tam jsem měl spícha s tím krumpáčem a cihlama. Nevětím žádná, že to byla betálná šlupka. Odsaď teda mám ten obražený cemr a zlomený pastelky. Už jsem házel delirium a kolky se vysmetly do špagáku. Jak jsem hantýroval, kalfas koštoval sám dobrý 2,5 kg a tak to smažil fofrem curík dolů. Když jsem se s ním nepotkal na úrovni 3. štoku, páč si hajal na cihlách dole, měl kalfas fešný fofry. Dopadl na mě ve chvíli, kdy jsem se snažil hodit sícnu. Tak jsem zase nakoupil pecku do budky, no a odsaď mám tu obraženou paprču a sedřený háro. Tak teď už vážená pojišťovno, doufám, že už gomete, jak jsem si to bebino ufachčil. S pozdravem, docent Solvina.